Ty se znáš osobně s Andrejem Babišem? No je. No a jaká je tvoje hypotéza vlastně toho, proč Andrej Babiš je v politice? Lidé říkají, on už přece peněz má dost. To je nejhloupější věta, jakou ty lidi můžou říkat. Já jim nemám za zlý je to jako říct, hele, já, když, když bylo Jágrovi 30, tak říct, hele, on už, jako je, už toho má dost, on už to nebaví. Podívej se, kde je Jágr dneska, to, to odnesou z toho ledu. Hm. A ten Andrej je prostě Jágr světového biznesu. On prostě nic než biznis nemá, jeho nic jiného nezajímá. Jeho vůbec nic prostě ani, ani v nejmenším nezajímá. Jeho zajímá jenom osud prostě Agrofertu a jeho majetku a jeho světa. Je, bere to Myslíš, už, nebo mám si to představit tak, že to bere už jako nějakou hru? Jde ne, o to číslo? Ne, je nemocný. Prostě pro něj prachy jsou všechno. On prostě chce mít víc, on má pocit, že má málo. No jasně, potřebuje mít vyšší skóre. Tam on... už nejde o to, že by si nemohl zaplatit tady v nebo něco. Je, je, to, to, zhruba od nějakých, já nevím, 100-250 milionů osobních peněz už jako tyhle problémy nemáš. Hmm a on má 400 miliard, tak jako to je úplně nepředstavitelný peníze. Ale on z toho pekelního kola neumí vyskočit přece. To je závislost. No jasně.